DVD edice uvádí. Jak daleko ještě? Už jenom pár mil. Je tam prostranství, kde můžu přestát, ale potom budete muset pěšky. Jak to mohli někoho nechat, když evakuují? Poslední loď se sem nedostala kvůli bouřce. A jiná cesta z ostrova není. A my dva je máme zachránit? Přesně tak, zachraňujeme prdel armádě. Ta strašná bouřka se žene tak rychle. Budem rádi, když je vyzvedneme, než se celý ostrov potopí vlastní váhou. Kdyby to bylo snadný, mohl by to dělat kdokoliv. To jsou keci. Tam je to, začínám klesat. Ostrov Poliahu, území Spojených států, 2 hodiny místního času. Nechte běžet motor! Nebudu tam dlouho. Stopnu vám to! Tak to ti nezávidím. Zapomněli. Ani náhodou. Skoro nic teď nemůže vzletnout. Jste připraveni? Kelly, jdeme! Hele, bez zavazadel! Ale toto jsou tajné materiály! Je mi líto, není místo, buď vy nebo bedny! Z toho bude pěkný průšvih! Ano, hlavně musíte být naživu, abyste ho měli! Tak honem, hněte se nebo zůstaňte, jdeme! Honem! Kriste, pane lidi, co vám tak trvá? Tady je základna, slyšíte? Jo, příjem. Jerry, řítí se na vás příšerná bouřka. Řekni mi něco, co nevím. Horší, než si myslíš. Ten slivák, co tam teď máte, je nic ve srovnání s tím, co přijde. Kolik mám času? 5 minut, možná 10, ale to bude natěsno. Už je vidím, za chvilku jsme pryč. Dobře, dávej pozor. Na příští 2 hodiny hlásí hrozbu tsunami. Tsunami. Dobře, slyšel jsem. Brzy naschle. Doufám. Končím. Tak jste to zvládli. Bude to těsné. Dík, že jste přišli. Jako kavalérie. Dobrá, všichni si zapněte pásy. Bude to házet, ale lepší než zůstat dole. Jsme fakt rádi, že jste se pro nás zastavili. Staňte nás nahoru, ten déšť začíná být zlý. Nechcete mi to zopakovat? Ježíši Kriste, jestli nezletneme, poletíme hlavou dolů. Můžete dát pozor na ty kopce, nebo se zalítáme s andělíčkama? Chci přidat plyn, ale jako by to uvízlo v bahně. Ale vy to zvládnete! To se snažím. Hele, parťáku. Jo, co je? Proboha. Dívej. Nukleární katastrofa. Ostrov Pele, území Spojených států, 500 mil východně od Poliahu, 7 hodin místního času. No.
Seaview, jaderná elektrárna. Velín. Ahoj, Buči. Ne, dnes chodit nemusíš. Vyjeď si klidně s rodinkou na výlet. Stejně všechno řídí počítač. Měli bychom si asi najít lepší práci. Chyba v systému chlazení? Hele, Buči, zakřikl jsem to, musím končit. Rusty, tady El. Ta tvá holka zase zlobí. Je v práci teprve měsíc a už si stěžuje. Fajn. Paráda. Za chvíli tu budem po tmě. Snídaně už skoro je. Dobře, hned jsem tam. Stejně jako na ostatních ostrovech, byla i na ostrově Poliahu nařízena evakuace. Na Takaji se žene k pobřeží vítr rychlostí 60 mil za hodinu. Ohnisko bouře dorazí k Pele zhruba ve 4 hodiny odpoledne. Od 2 hodin není žádné spojení se západními ostrovy a je pravděpodobné, že helikoptéra Komise pro jaderné materiály se v bouři zřítila. Dobré ráno. Co je to? Pepř a cibule. Přesně to, co jsem chtěla. No tak, co to je? No tak to otevři trdlo. Dobře, fajn. Ale no tak. Ty byly mámy, dala je tobě. Jo, já vím. Ale vždycky si je chtěla, takže všechno nejlepší. Jsi ta nejlepší sestra vůbec. Děkuju. Tak pojď, vystydne to. Jo. Halo? Čau, Eriku, co chceš? Jistě, tak počkej. Tvůj bejvalej tě chce. Proč to udělala? Nechápu to. Halo? Lindo? Jo, co chceš, mám práci. Jsem na ostrově. Můžem se později sejít? Kdy a kvůli čemu? Chtěl bych tě vidět. Eriku! Nějak to zlobí, Eriku. Haló? A ještě zavolám. Rayu Service, přijete si? Ne. Rusty, to jsem já, co je. Jo. Hned tam budu. Seaview, jaderná elektrárna, ostrov Pele, 9 hodin místního času. Ahoj. Kdy vám končí směna? Až za pár hodin. Hodně štěstí. Ano, Bobe, já chápu, že nás to zasáhne. A hodně, ale počasí není náš problém. Zdravím. Lindo, Seaview, hlavní pěkně, kancelář Los Angeles. Tak názor Rustyho známe. Podle tebe, jak jsme zabezpečení? I když sem schodíte bombu, budeme tu jako v bavlnce. Ale slyšela jsem, že máme problémy s novým počítačem. Podle hlavního počítače je všechno v pořádku, ale záložní hlásí, že máme nějaký problém s chlazením. Stacy? Hlášení o chladícím systému. Hlášení ze záložního systému. Tak to nepůjde, Stacy. Je důvod, proč Stacy nemá přístup k záložnímu systému? A jistě, že Jane. Kdyby Stacy měla virus, může zavirovat celý záložní systém. Stačí to? Děláš si srandu, Rusty. Se všemi těmi zabezpečeními, co jsme do toho dali, myslíš si, že se teď hodí marot? Hele, Seaview investovalo do budoucnosti a budoucnost je Stacy. Takže jestli... Ztrácíme vás. Jste tam? No tak lidi, co se tam děje? Zavězte, zavolám zpět. Thank you.
Rusty, si tam? Jo, ale radši mluv rychle, nevím, jak dlouho to spojení vydrží. No já myslím, že se na tu bouři jen vymlouváte, že... Jen řekni, co budete dál dělat. No, první, co udělám, je... Promiň, Rusty, ptáme se Lindy. Jo, protože je teď tvá nadřízená. Ty víš, co povídají? Jo, no jasně. Odkdy? No, promiň, Bob ti to ještě neřekl, ale systém NIK 1000 je velmi složitý. Potřebujeme někoho se znalostmi jako Linda. Jo, ale můžem tohle probrat později. Teď zrovna máme větší problém. Lindo? Co budeš tedy dělat? Nejlepší by bylo vypnout záložní systém a zas ho pustit. Třeba se to vyřeší samo. To znamená, že usuzujem, že problém je v záložním počítači a ne přímo v chladicím systému, ano? Tak hele, tohle je první jaderná elektrárna kompletně řízená počítačem. Reaktor, komunikace, zabezpečení. Všechno tohle ovládá NIK 1000. Tak jo, dobře, já vím, že by měla být dokonalá a stačí pár techniků, aby fungovala. Ale ona není dokonalá, nic takového není. Hele, je to prostě jen malá závada, tak dejte nám možnost ji opravit a pak bude po problému. Špatně fungující chlazení může způsobit katastrofu. Když hladina vody kolem palivových tyčí klesne, může se přetížit reaktor. Jane, dělám v tomto oboru přes 20 let. Nepotřebuji, aby mi tu nějaký úředník vykládal o hladině vody a přetížení reaktoru, jasný? Proč prostě nerestartujeme záložní systém? A uvidíme, zda problém přetrvá. Díky, Lindo. Vidím, že jsme si vybrali dobře. Takže chcete restartovat záložní systém, tak mi dejte kód, prosím. Nerozumím. To je protiteroristické opatření. Teď vám posílám šifrovanou verzi kódu, tak... Mimochodem, Erik z naší havajské kanceláře vyletěl včera ještě před bouří. Měl by být u vás tak do hodiny. Erik? Erik jako... Erik? Lindin bejvalej? Tenhle ten. Jo? Proč? Protože vyvinul operační systém, s nímž pracujete. Heleďte, Rusty a já to máme pod kontrolou, nepotřebujeme ho. Ať nám zavolá, až tam dorazí. Konec. Proč neskontroluješ, jestli došel ten kód? Šéfe. Chápu. Hele, Rusty, je mi líto, co se stalo. Oni, měla jsem něco... To říct, ale nenechali... Tohle probereme radši později, jo? Teď chci, aby šla dolů a přinesla mi další hlášení o chlazení. A udělej to přímo na místě a na nic nezapomeň, ano? A když už tam budeš, koukni, jestli se nám netaví světla, dveře nebo okna. Já. Co tady ještě děláte? Měli jste se už evakuovat. To je vše, co máme. Nemůžeme odejít. A auto máme v servisu. Mění mu motor. Ale vaše životy jsou cennější než tohle místo, ne? Tak jo, nechoďte už ven a pořádně se zabedněte. Toto už jsme zažili. Budeme v pořádku. Ano, doufám. Telefony nefungují. Musíte to zvládnout sami, dobře? Později vás zkontroluji. Dobře, tak pojď. Skvělé narozeniny. Přístup k záložnímu systému zamítnut. Lindo? Lindo, slyšíš? Jo, všechno v pořádku, až na... Nemůžu se odsud dostat do záložního systému. Možná je tam problém s bezpečnostním programem. Zadala heslo? Jo, pořád to hlásí přístup zamítnut. Tak víš co, Přijď teda sem nahoru, vypnem ten záložní počítač a zjistíme, co pak. Rozumím. Odemknout. Odemkni dveře, Stacy.
Stacy, odemkni. Rusty. Jo? Už nic. Jediné, na čem záleží, je, aby se vrátil v bezpečí domů. Jsi můj život, moje láska, můj důvod dýchat. Vrať se domů, vrať se nám oběma, tvá milující žena. Předporodním kurzu. A, tak dýchej. Hlavní reaktor. Věřila bys tomu? Výpadek proudu v jaderné elektrárně. Jo, vážně sranda. Záložní generátory jsou zapojené, plně funkční. Nemohla jsem se dole dostat ven. Co tím myslíš? Jen to, že dveře nešly otevřít. Tak si zkus ověřit identifikaci hlasu a nastaví znovu. Oční sken taky nefungoval. No, to může být kvůli tomu ochrannému štítu. Hele, nemůžem to probrat později. Dobře. Stacy? Ano, Rusty? Jak můžu pomoci? Chceme vypnout záložní počítač. Chci, abys hlídala všechny příchozí a odchozí osoby na můj příkaz. Dámy a pánové, na příštích 5 minut bude elektrárna uzamčena kvůli kontrole počítačů. Nejedná se... Pohotovost. Opakuji. Tohle není pohotovost. Děkuji. Stacy? Uzamknout? Teď. Elektrárna je uzamčená. Děkuji, Stacy. Lindo, připrav se zadat náš supertajný kód, prosím. Jo, kapitáne. Jsem připravena zadat náš kód. Potvrzuji. Tajný kód potvrzen. Dobrá. A je to. Dobře, námořníku. Připrav se na restart na můj povel. Připravit a... Teď. Jo, kapitáne. Přístup zamítnut, bezpečnostní protokol 13. A Houstone, máme tu problém. Bezpečnostní protokol 13? O tom nic nevím. Stacy? Ano, Rusty? Bezpečnostní protokol 13. Vysvětli, prosím. Bezpečnostní protokol 13 má chránit hlavní počítač v případě výpadku záložního systému. To slyším prvně. Stacy? Ano, Lindo? Bezpečnostní protokol nám nepovolí přístup k záložnímu systému. To je správně, Lindo. Ale to nechceme.
Stacy, vypni bezpečnostní protokol 13, prosím. Vypnutí bezpečnostního protokolu 13 vyžaduje autorizaci. O tom ti neřekli. Ne. Připravit na oční sken. Oční sken dokončen. Stacy, vypni bezpečnostní protokol 13, prosím. Povolení k vypnutí bezpečnostního protokolu 13 neuděleno. Stacy. Ano, Rusty? My potřebujeme spustit záložní systém. Spolehlivost záložního systému byla ohrožena nesprávnými daty. Tato data ze záložního systému by mohla ohrozit hlavní jednotky 1 a 2. O čem to mluví? Netuším. Stacy, vysvětli jednotky 1 a 2, prosím. Hlavní jednotky 1 a 2, kódované jako Rusty a Linda, jsou součástmi počítačového systému. Bezpečnostní protokol 13 vyžaduje ochranu jednotek Rusty a Linda. Skvěle. Tady Rusty, vypni bezpečnostní protokol 13. Je mi líto. Nemáte oprávnění k vypnutí bezpečnostního protokolu 13. Tak jo, asi je závada na očním skenu. Nebo jak můj táta říkával, selhání není možnost, je zahrnuto v softwaru. Takže, co teď? Sakra, tak nerad to dělám. Musíme zavolat těm hňupům nahoře a říct jim, že nevíme, co se tady děje. Mám to udělat? Ne. Budeme předstírat, že jsem ještě šéf. A zavolám jim já. Aha, jaká smůla. Nemůžu volat mimo elektrárnu. Kde to sakra se? Podělanej starý krám. Nikde není ani zmínka o bezpečnostním protokolu 13. Nikde. Třeba se skrývá pod jiným jménem, nebo je spojen s jiným programem a běží na pozadí. Seaview? To jsem já. Eriku, kde teď jsi? Jsem na kraji silnice někde. Myslím, že jsem si rozbil motor. Kde? No, hlavní cesta je zavřená, tak jsem jel po vedlejší a myslím, že jsem teď asi tak 8 mil od Malakai. Dobře, zůstaň tam. Pošleme někoho, aby tě vyzvedl. A neopouštěj auto. Děje se něco? Zdáš se naštvaná? Máme tady malý problém. Vážně? Co je bezpečnostní protokol 13? Eriku? Eriku, jsi tam? Jo, jsem tady. Co je bezpečnostní protokol 13? Věc, co jsme vyvinuli kvůli bezpečnosti. Jak jste se o něm dozvěděli? Stacy ho aktivovala. Hele, počkej. To není možný, protokol 13 vyžaduje bezpečnostní kód. Zvedení nám dali kód, abychom mohli vypnout záložní systém. Může to mít něco společného? No, počítám, že vám ti idioti poslali špatný kód. Dobře, jen žádnou paniku. Co máme dělat? Prostě pošlete někoho, ať mě vyzvedne a já to napravím. Víš co, dojedu pro tebe sama, čekej. Lindo? Jo? Já jsem o tobě přemýšlel. O nás. Eriku, hned tam budu. Přemýšlel o tobě?
Chceš, abych ho vyzvedl? Ne, ne, chceme ho živého. Buď opatrná. Odemkni dveře, Stacy. Stacy, odemkni zatraceně. Zruš uzamčení a otevři dveře, Stacy. Prosím. Ahoj, Ele. Mám teď pauzu. Potřebuju volat. Telefonní linky jsou odstřižené. Co jsem říkal? Musím si zavolat, Ele, je to důležité. A co mám jako dělat? Umíš obejít Stacynu kontrolu a dostat mě na přímou linku? Ele. Hodnej kluk. Ještě vydrž, dítě. Nespěchej, dobře? Věř mi, zrovna teď o nic nepřicházíš. Ještě nejsi na světě a už mi dáváš pěkně zabrat. Oh. Mám štěstí. Díky. Hmm. Jo? Ahoj, to jsem já. Ahoj, co je? Potřebovala bych tvou pomoc. Jasně, co? Někdo nám zůstal trčet na rafinérské cestě, asi tak 8 mil od hlavní cesty. Mám ho tam vyzvednout? Můžeš? Jo, jedu tam tím směrem, musím tam objet ještě nějaké lidi, ale cestou ho můžu nabrat. Kdo je to? Je to Erik. To je vtip? Hele, promiň, potřebujeme ho tady. Pracovně. Je všechno v pořádku? Můžeš ho sem dovést, jak rychle to půjde? A co se stalo? Prostě ho dovez, prosím. Dobře. Jak silné jsou venkovní dveře? Ty jsou z oceli. Okna jsou vystužená. Nikdo se sem nedostane. Ale zrovna ani tak ven, že jo? Hele, můžeš zajít do údržby a najít tam nějaký autogen? Na co? Jsme tu zamčení. Jo, běž. Jak mohu pomoci, Lindo? Díky, že jste mě tu vyzvedla. Susan, jak milé překvapení. Dotkni se a zabiju tě. Taky tě rád vidím. Silný vítr a déšť stále sužují většinu severozápadních ostrovů. Zatím se neví nic o osudu ztracené helikoptéry. Nějaké zprávy od Erika? Ne, zatím ne. Nedaří se mi dovolat mu. Kleklo spojení. Zkoušela s mobil? Jo, nezvedá to. Máme nové zprávy o helikoptéře Komise pro jaderný materiál. Bylo potvrzeno, že byla na záchranné misi na ostrově Polyahu a ztratila se s posádkou i s materiály, které se týkaly národní bezpečnosti. Předpověď říká, že centrum... Pokud mají opravdu problém s chlazením... Jsem si jistá, že Erik to zvládne.
Nakonec on přece vyvinul ten systém. Jestli se tam dostane. No když ne, tak Rusty, ten si tam se vším poradí. Nech toho. Hele, nechat ho jít byla chyba. Bylo to kvůli rozpočtu. Řekli, ať snížíme výdaje. Poslouchej mě. Teď je důležité, aby to fungovalo. Nemůžem si teď dovolit chyby. Zavolám do New Yorku a seznámím je se situací. Samozřejmě. Ale snaž se mluvit co nejvíc v obecných termínech. Nemusíme teď nikoho děsit. Teď ještě ne. Musí vědět, jaké je tu riziko. Fajn, řekni, že je vše pod kontrolou a nebudem, opakuji, nebudem muset zastavit. Rozumíš? Jo. Zasáhne ostrov rychlostí kolem 100 mil za hodinu. Byly vybudovány ukryty, ale mnoho lidí se k ním nemůže kvůli sílící bouři dostat. Máme tu problém. Co je? Myslel jsem, že sjela pro toho hňupa. Nedostala jsem se ven. Ona nás to zamkla. Stacy? Zruš uzamčení, prosím. Uzamčení může být zrušeno až po restartu záložního systému. Dobře, tak restartuj záložní systém. Restart záložního systému vyžaduje zrušení bezpečnostního protokolu 13. Tedy zruš bezpečnostní protokol 13. Ke zrušení bezpečnostního protokolu 13 nemáte autorizaci. To je děvka. Tak, tak. Nerozumím, měli bychom ji vypnout. Ne, ne, ne. Když ji vypneš, tak vypneš i reaktor. Jo, a co nám zbývá? No, počkej, víš, že každý den, co reaktor nejede, stojí milion dolarů. Jestli je problém s chlazením, můžeme způsobit katastrofu. Hele, Lindo, pokud ji budeš chtít vypnout, musíš si vyžádat povolení od společnosti. No jo, a co se stane, když se nemůžeme s nimi spojit? No, pak se vyhlásí stav nouze v elektrárně a můžeme rozhodovat sami. Já říkám, vypněme ji, jsi se mnou nebo ne? Já nevím, ty jsi šéf, je to na tobě, ale... Jestli se pleteš, vyrazí tě. Potom se za mnou připlazí, budou u mě škemrat. Jsem s tebou. Stacy? Ano, Lindo, jak mohu pomoci? Vypni hlavní počítačový systém. Lituji, Lindo, bezpečnostní protokol 13 nedovoluje vypnutí systému bez záložního zjištění. Restartuj... Víš co? Vezmem jí šťávu, pracuje na elektřinu tak jako všechno. Vždyť víš přece, že má svůj vlastní, úplně nezávislý zdroj energie, který je v krytu, v suterénu. Půjdu ji odpojit. To je holka. Čekám tu na tebe, nezapomeň psát. Odemknout. Dveře. Lituji, Lindo. Autorizace zamítnuta. Vysvětli autorizace zamítnuta. Bezpečnostní protokol 13 nerozeznal oční sken. Rady? Se pořádně někdo nabalí. Cože? Rekonstrukce. Všech těch staveb a domů. Znám to, protože jsem dělával v otcově stavební firmě v Německu. Zakázky za miliony. Jasně, můžeš se do toho pustit. Co se děje v elektrárně? Problémy s počítačem. Děláš hodně venku? Jo, proč? No, možná bych to taky měl vyzkoušet. Blinda chodí ven s tebou? Někdy. Víš, no... Někdy bychom mohli dělat třeba spolu. No, to těžko. Už k tobě nic necítí, jasný? Já vím. Jedna chybička a hroutí se celý svět. Myslím, že těch chyb bylo víc. Některé k nám pořád volají. No. Fajn. Nic jsem neřekl. Jasně. Seaview, jaderná elektrárna. Co, nevyšlo to? Dobře, dobře.
Pošlem Ela, ať rozbije dveře a počká na Erika, ten jí utne tipec. Stacy? Ano, Lindo? Otevři dveře. Bezpečnostní protokol 13 vyžaduje maximální zabezpečení jednotek zvaných Rusty a Linda. Stacy, otevři dveře, prosím. Tak jo, to přehání. To není možný. Stacy, spoj mě, prosím, s údržbou. Okamžik. Ano. Ele? Sehnal jsem autogen, ale nemůžu se dostat přes bezpečnostní dveře. Vidíš ještě někoho chodit po hale? Počkej. Ne, nikoho. Co pak je? No, malá závada v počítači. Chci, abys udělal toto. Použiješ ten autogen. Dostaneš se přes ty dveře a pak dál až k hlavní místnosti. To bude trvat. Tak to bys měl začít. Víš, že mě nachytala, když jsem volala společnosti? Linky, ne to. Ne, Rusty, poslouchej. Věděla, že jsem volala o pomoc a utla mě. Lindo, to není možný. Kdyby to fakt udělala, tak by uvažovala stejně jako člověk, což není. Ona je počítač. Měli bychom zakrýt... Kamery, ať nás nevidí. Jestli věříš tomu, co jsi mi teď řekla, zakrytím kamer ji akorát pořádně nasereš, ne, jo? Nebo co? Tak jak to teda uděláme? A co? Jsme tu zamčení. A co bychom... Oh. Ne. Jo. Snad nemyslíš, že? Počkej. Stacy? Ano, Lindo? Dej mi schéma ventilačního systému. Čekejte, prosím. Myslíš, že nás slyší? Co? Mluv potichu. Stacy, dej nám schéma chladicího systému. Stacy? Myslím, že nás neslyší. Podívej, co je to? To jsou bezpečnostní body poplašného systému. A systému ventilace. Můžeš kolem nich prolézt? Já? Ne, já nikam nepolezu. Dva důvody. Jednak myslím, že by mě to neuneslo, a za druhý mám klaustrofobii. Sprchový kout, záchody, výtahy, děsí mě. Vážně mě děsí. Dobře. No a já budu schopná to prolézt? Myslím, jde to obejít? Ne, ale pokud tam vážně polezeš, hele. Vidíš ty alarmy? Ty chrání přístup do reaktoru. Ale šlo by dostat se do údržby. Jasně. To je, dívej, na opačnou stranu. Jediné, co nevím, je, která ta šachta vede k alarmu. Aby si ho nespustila. A kdyby se spustil? Rozstaví tě to. Dělám si srandu. Šachta se uzavře před i za tebou. Nemůžeš dál ani zpátky. Fajn. Tři, jedna, dvě, tři a šup. Dobře. Ah.
Dej mi tu baterku. Dík. Situace v jaderné elektrárně nebo posraný, ukradený auto? Uvnitř někdo je. Pojď mi sem pomoct. Bože můj, je těhotná. No tak, dobrý. Dáme ji do auta. Pojďte. Tak, pojďte, jestli sem. Kabely. Ne, jde to? Nejde. Není signál. Proč nezavoláš rádiem? Rádio už hodiny nejede. Jsi policajt, tak zabav nějaký auto. Jo, hned další, co pojede kolem. No tak, musíme jít vzít odsud, brzo se sedmí. Vezmu ji. Může se to hodit. Bože, je to tady. Kousek po cestě je dům. Dobře. Jdeme. Právě jsem došla k prvnímu křížení. Dobře, běž vpravo a další zatáčka pak bude za nějakých 15 metrů. Jak to tam jde? To víš, je tu těsno, ale pěkně a chladno. Chceš se přidat? Ne. Klaustrofobie, vzpomínáš? Srabe. Ty jsi mi řekla srabe? A odpočineme si. Tak jo, jdeme. Zkuste to. No tak. Už tam budem. Už jenom kousek. No, to zvládnete. Je to zamčený. Pojď sem a podrží. Dobře. Co budeš dělat? Mám přece klíč. Pojďte honem, jdeme dovnitř. Pojďte. Tady jsem. Tak, tady. Lehněte si. Dobře, a jsme tu. A kdy máte termín? Před týdnem. Jo, a na co jste čekala? Na lepší počasí. A co to bude, holka nebo kluk? Bude to kluk. Takže chlapeček. Já. Co jste venku dělala? Co asi myslíte? Snažila jsem se dostat do špitálu. Tohle... Tohle už nikdy dělat nebudu. Jste v pořádku? Jako bych měla Volkswagena zaparkovanýho v břiše a snažil se vyjet. Dobře, kdy vám začaly kontrakce? Kontrakce skončily před pár hodinami.
Tohle je spíš zemětřesení. Teď je to 10 na Richterově stupnici. Tak jo, no tak to je naprosto normální, že ano? Vy rodíte děti? Co? Ne. Tak si nechte ty keci! Tak jo, kdy to začalo? Na čase nezáleží. Ne, to teda záleží na čase, protože nám dochází. A proboha, už budu asi rodit. Dobře. No já nerad vás tu nechávám, ale opravdu musím jít do CVU. Tak začněte dýchat a nádech nosem a výdech ústy. Tohle já už znám. Je moc osobní, ale potřebujem místo na práci, ano? Proboha, spletla jsem to. To není Volkswagen, to je kamion! Už je úplně otevřená. Bože mu, já porodím dítě ve stodole! Tak jo, takže to rozjedem. Zlatíčko, jakže se jmenuješ? Jasmine. Jasmine, dobře, takže už... Tlač, je to tak? Tak jak se to říká? Jo, doktore, jen řekneš tlač a děcko letí ven, chápeš to? Ten chlap je magor! Jako všichni. Dobře, nerada to říkám. Ale dítě je na cestě, takže tlač! Tlač, no tak! To zvládneš, tlač! Budu potřebovat rychle gázu, nůžky, mohlo by to být v lékárničce. A taky jsem viděla tamhle, podáš to? Vsadím se, že jsi to už dělala. Byla jsi vždycky u policie. Víš, něco ti řeknu. Zastřelila jsem chlapa, zachránila 3 životy, ale nikdy nerodila dítě. Dobře, tlač. Do toho! Rusty? Blíží se další křížení. Tak jo, to je to místo, kde musíš být opatrná. Dobře, až tam budeš, odboč vlevo. Velmi opatrně. Dobře. Nalezen virus, zahájena bezpečnostní opatření. Co je to? Něco špatně? Stacy našla virus. No, možná je to ten náš problém. A když odstraní ten virus, všechno se vrátí do normálu. Co myslíš? Je to možný. Jo. No, do té doby tu budu trčet. Co? Co se stalo? Zablokovala mě tu. Dobře, zůstaň v klidu. Stacy? Ano, Rusty? Detekovala jsi virus? Jaký druh, prosím? Nejsem schopná virus zařadit, Rusty. Prosím, počkej. Kde se nachází? Virus napadl zařízení ventilačního systému. Proboha. Lindo? Jo. Slyšela jsem, myslíš, že jsem virus. Třeba je to tvoji nakažlivou osobností. Vydrž. Stacy? Ano, Rusty? Virus nás neohrožuje. Děkuji, Rusty. Virus je izolován. Opakuji, virus nás neohrožuje. Izolace není nutná. Bezpečnostní protokol 13 vyžaduje izolaci viru. Dobrá. Chystám se vymazat virus, Stacy. Čekám na instrukce, Rusty. Dobře. Potřebuji přístup do uzamčené oblasti, prosím. Stacy? Přístup je zamítnut, Rusty. Proč? Bezpečnostní protokol 13 vyžaduje izolaci viru. Metoda jeho zničení se zpracovává. Stacy! Stornuj zničení viru. Ukonči výpočty. Stacy! Bezpečnostní protokol 13 vyžaduje zničení viru. Stacy! Ano, Lindo? Považuješ mě za virus, musíš mě odtud pustit. Lituji, prosím, přeformuluj. Není tu žádný virus, jsem zaseklá ve ventilační šachtě. Já jsem, jak ty tak pěkně říkáš, kód zvaný Linda. Ty jsi Linda. Jistě. Ty jsi virus. Hloupost, není žádný virus.
nalezen virus. Virus nebyl zařazen. Metodu zničení viru zpracovávám. Rusty? Zůstaň tam. Nějak tě odtamtud dostanu. Jak to hodláš udělat? To nevím. To zatím nevím, ale dostanu tě ven. Stacy? Ano, Rusty? Potřebuji schéma elektrického vedení v elektrárně. Okamžik. Rusty. Ano, Lindo? Jak mohu pomoci? To není vtipný. Přijít o místo taky nebylo. Rusty, je mi líto. Řekli ti to dost hloupě. Rusty. Ano, drahá? Jsi ten nejlepší nadřízený, co jsem měla. A co je důležitější, jsi i hodný člověk. Víš, no, hodně lidí by bylo v pokušení mě tady nechat. Rusty? Kámo? Tak jo, už jenom jednou zatláč, dobře? Ještě jednou zatláč! Ale já už nemůžu! Rusty. Oh, bože, to není pravda. Stacy? Ano, Lindo? Nechtěla bys mě otočit? Z této strany už jsem usmažená. Lituji. Nerozumím tomu. Všimla jsem si výrazné změny teploty. Vysvětlíš mi to? Virus je organický. Konfigurace ukazuje, že se dá zničit zvýšením teploty. Můžeš mi dát údaje o teplotě? Teplota v infikované oblasti 57 stupňů Celsia. 57 stupňů, skvěle. Nová hollywoodská nukleární dieta. Bože. Jsem si naprosto jistý, že ať je tam jakýkoliv problém, určitě neohrozí bezpečnost lidí na ostrově. Co ne, nespojili jsme se kvůli hurikánu, ale ujišťuji vás, vše je v pořádku. Celá ta závada je jen malý kiks, tak to tamní manažer přesně popsal. No jistě, chápu to. Máme rezervní plán pro každou možnou situaci. Moment, to je New York, co jsem sakra řekla. Jenom jsem... Co? Co to netuším, co vám navykládala, ale očividně přecenila situaci. No ano, je tady. Dobře, dobře, moment. Ano? Henry, jak se máš? Volala jsem ráno a byl jsi mimo, tak jsem ti nechala vzkaz. To je přesně ono, nevíme. Dobrá, nejhorší scénář? Selhat tam může chladící systém, pak se uranové palivo rozžhaví natolik, že vyteče ze zásobníků a dostane se do spodní vody. A výsledkem by byla ohromně silná exploze. Uvolnila by do vzduchu tuny toxických látek. Odhadované škody? 6 nebo 7 milionů lidí může zemřít. Ne, neexistuje žádný plán pro takový stav. Kdyby se to stalo, museli bychom nést následky. Ano. Ano, je tady. Tušíš, co jsi mi provedla? Hm? Já celou tu věc protlačil. Vrazila jsi mi nůž do zad. Je mi líto, Bobe, ale nikdo tu nebere zodpovědně to, co se stalo. To tě bude něco stát, Jane. Máš padáka. Vypadni. Hned. Henry? Jo, než něco řekneš, tak musíš vědět, že Jane má sklon vidět věci z té horší stránky. Hele,
Nemáme se čeho bát. Nalezen druhý virus, zahájena bezpečnostní opatření. Ta elektrárna je zcela bezpečná. Páru pouštím, zpívám nukleární Beatnej blues. Yeah. Stacy. Ano, Linda? Co kdybychom si někam vyrazili? Hm? Trochu se poznali. Lituji. Obávám se, že nerozumím. Prosím, přeformuluj. Tak ne. Nikdo mě nemá rád. S kým to tam mluvíš? Rusty! Jak to tam jde? Jen se tak potloukám. A co ty? No, znáš to. Dostaneš mě odsud pryč. Proč bych měl? Nevím, protože jsem milá. Vzala jsi mi práci. Můj denní chléb. Víš, že mi to dali, protože jsem chytřejší než ty. Dali ti to, protože jsi levná. Máš jen půlku mýho platu. No tak půlku. Vážně? To protože jsem ženská, co? Ne. Ne, to oni platí. Platí nás. Platí podle výšky. A jelikož jsem vyšší než ty, tak... Rusty? Co? Nevím, myslím... Jsem tady. Tak jo. Jsem tady! Pro boha. Ne. Tak sakra! Dobrý? Určitě. Myslím, že je v pořádku. Mé dítě. Můj bože, my to zvládli. A ty už jsi i... Jo, tak nejčistěji, jak to jen šlo. Pojďme odsud, než to na nás spadne. A kam půjdeme? Asi půl míle odtud je dům. Jestli to zvládneme.
Tady. Dej si to. Tak. Jo. Pojďte, pojďte za mnou. Myslím, že je to tudy. Pojď, držím tě. Pojď. Jsme skoro tady. Tak. Počkej. Co to děláš? Chystám tě na mis mokré tričko. Co asi děláš? No tak. Jak jsem se dostala ven? Na kauci 30 tisíc. Musíš něco vypít. Napíse. Ty jsi mě snesl? Nepamatuju si, vážně? Počkej. Hele, koukni. Podívej. Ne, počkej. Díky. Není zač, hele, jo. Pravidlo jedna, nelíbat zachránce, jo? Jsem v pohodě, neboj. Poslouchej, Stacy pořád velí. Stacy? Ano, Rusty? Znič se a schoř. Lituji. Prosím, přeformuluj příkaz. Není problém, poryb mi. Ne, Stacy. Ano, Lindo? Dej mi hlášení o situaci. Viry byly odstraněny z ventilačního systému a nyní infikují hlavní počítačovou místnost. Vyhodnocuji možnost zničení. Skvěle, teď si můj spoluvirus. Jo, přešel jsem k temné straně. Stacy, podej hlášení o hlavních funkcích. Všechny hlavní funkce jsou... Stacy. Chladící systém, negativní funkce. Negativní není dobrý. Vysvětli negativní funkce. Počkejte, prosím. Chladící systém ukazuje nesprávnou funkci chladících čerpadel. Jaký je odhad poškození? Čerpadla nelze opravit ani vyměnit. Pokud bude nárůst teploty konstantní, selhání reaktoru nastane za 2 hodiny, 17 minut a 23 sekund. 2 hodiny, 17 minut, 23 sekund. Tak jo, můžeš překontrolovat čerpadla a specifikovat závadu? Ano, Lindo. Počkej, prosím. Pořád chceš to místo? Závada na chladících čerpadlech se nachází v hlavních rozvodech. Sekundární odporové jednotky, nesprávná funkce. Dej mi schéma chladících čerpadel. Hlavní rozvody. Okamžik. Tady. Sekundární odporová jednotka je tady. Musí se schovat. Bože můj, to je dítě. Úplně nové. A ještě v záruce. Pojďte za mnou, mladá dáma. Přinesu deku. Moment. Děkuju. Děkuju oběma. Z celého srdce. Ne. Bylo to úžasný. Já nikdy jsem nic takového nezažil. Přijdu tě pak zkontrolovat, Jasmín, ano? Teď musím tohoto dostat do elektrárny. Tak jo. Tak se tu měj, tak jo. Jdeme. Jsem jeho strejda. Nezapomeň. Když bude něco potřeba, prostě cokoliv, tak jen zavolej, dobře? Nezapomenu. Ani neznám jeho jméno. Jaký je? Andrew. Andrew Eric Boyd. Bože. Vážně? Opravdu? Opravdu? Dobře, myslím, že jsi spěchal. Jo, tak zatím. My se vrátíme. Slibuju. Jak je to daleko? 2 míle. Kudy? Támhle. Ještě to nejde. Stacy, údržbu. Okamžik, prosím. Nebere to. Dělá se tady horko. Stacy, ukonči uzamčení. K ukončení uzamčení je potřeba restart záložního systému. Restartuj záložní systém.
Záložní systém bude restartován po zničení viru. Jednotky 1 a 2, nazývané Linda a Rusty, nejsou viry. Opakuj, nejsou to viry. Správně, Lindo. Hlavní jednotky 1 a 2 musí být ochráněny před viry v hlavní kontrolní místnosti. Metoda zničení? Metoda zničení je stále vyhodnocována. To je dobrý. Až to tady všechno vybuchne, už nás nebude obtěžovat. Kontrolní místnost. Chtěli jste otevřít dveře? Ano, Ele. Ele! Chvilku to potrvá. Jak dlouho? Nevím. Ty dveře jsou ocelový. Jsou tak pevný jako hlavní dveře. Bude to několik hodin, nejmíň. Oh. Máš jednu hodinu, Ele. Zkusím to. Doufám, že tam jen nestojíš, Ele. Pracuješ? A potom zas půjdeme dál, ano? Jo. Víš, je to sranda. Linda sedí v elektrárně a my rodíme děti uprostřed hurikánu. Dobrá historka. Možná jí to někdy povíme u večeře. To bych rád. To bude super. Dneska jsi ušel. Máš malý plus. Bože, zapnula topení. Jak jsem říkal, zemřem dřív, než nás zabije. To ji vytrestá. Co tam máš? Snažím se vypnout ta čerpadla. Jo, když vypnem ta čerpadla, ochranný systém vypne reaktor. Už jsem to zkoušel. Bezpečnostní protokol to bere jako napadení. Odmítá přijmout můj příkaz. Je to fakt skvělý program, he? Jo, mít tak v ruce toho, kdo to dělal. O, jak se jmenuje? Erik. Rusty. Erik, to je to jméno. Počkej tady. Došel mi plyn. Dobře, tak fajn. Tak jo, co budeme dělat? Měl bych zajít pro další. Mohl bys? Už dávno máme mít pauzu na oběd, Lindo. Ele, když neotevřem ty dveře do 45 minut, tak všichni zemřem. Co? Ele, prostě běž pro tu láhev. Hmm.
Jo? Eriku, kde jsi? Oh, Susan je s tebou? Je v pořádku? Fajn. Ne, nedá se dostat sem ani ven. Rusty, zapni to nahlas. Hele, musíme vědět, jak vypnout bezpečnostní protokol 13. K vypnutí potřebujete oční sken. Jo, to vím, ale čí oko potřebujeme? Moje. Skvělý, mám tu malý problém. Máme tady závadu na chladících čerpadlech a reaktor se přetíží za 33 minut. Proboha. Proboha. Dobrá. Dobrá. Tak jo, takže... Mohli bychom změnit hodnoty na tvém skenu, aby odpovídal mému. Tak jo, jak to uděláme? Musíš být hodně dobrá. V programovacím jazyku C++, abys pochopila instrukce, dokážeš to? Eriku? Rusty, jsi to ty? Jo, to jsem. Hele, ubíhá nám čas, chlape. Jo, já chápu to, jo. Potřebuješ se hacknout do bezpečnostní databáze a změnit hodnoty v některých tabulkách. Je tam jedna s názvem Iris. GBL. Je to databáze Oracle. Víš, o čem mluvím? Jo, vím. Až se dostanu tam, co mám dělat dál? Musíš změnit hodnoty svého skenu, aby byl jako můj. A pomůže to, sakra? Pomůže. Rusty, dělej. Přístup k bezpečnostním souborům. Pak mi dej vědět, až se dostaneš do databáze a já budu zatím zkratovat přední dveře. Přístup povolen. Jo, jsem tam. Fajn, teď hledej Iris. GBL. Jo, podrž to tady. Dík. Mám to! Fajn. Teď bacha, jestli bezpečnostní protokol 13 zjistí nějakou snahu podvádět při skénu, usmaží vám rohovku. Ne. To myslíš vážně? A jak jinak bych to myslel? Tady. Eriku! Eriku! Takovej kus šrotu! Vyrvu ti vnitřnosti! Já tě zabiju! Chci, aby ta děvka cípla, tak dělej, Rusty! Už to skoro je. Skoro. Máme 13 minut, Rusty, tak honem! Vzbuď se, prosím, vstávej! Pomoc! Pomoc! Je tu někdo? Pomoc! Mám to! Jdem na to! Tak jo, oční sken aktivovat! Teď! Oční sken schválen! Oh, jo! Teď vypni bezpečnostní protokol 13. Hned! Lituji, hlasová identifikace. Ne! Vypni bezpečnostní protokol 13, Stacy. To snad ne. Vypni bezpečnostní protokol 13, teď! Bezpečnostní protokol 13 byl deaktivován. Jo! Jaha! Jo! Tak rychle! Honem, Ele, poběž! Sejdeme se u reaktoru. Mám to! Tak jo, jsme tady. Dobře. Co teď? Honem! Běž!
Hej, Rusty! Potřebuju si jim pomoct. A víš, kam to patří? Zapoj a hraj, ne? Zapojíš to špatně, je po tobě. Držte mi palce. Budeš se. Nejde to tam. Oni to nezvládnou. Bože. Půjdu tam. Ne, to nejde, je tam strašná radiace. Není čas. Vypadni pryč! Dám to tam. Pust mě, já to tam dám. Zatlač, jemně, jemně. Tak jo. Teď pryč. Zvládli jsme to. Zvládli. Ty jsi to zvládl. Vezmem tě na dekontaminaci, pojď. Ne, vím, kudy se tam jde. Byl jsi dobrý. Běž, vyřeš ten zbytek. No. Bude to dobrý. Pojď, půjdem to nahoru zkontrolovat. Susan, jak to vypadá? Co stoupá? Co se děje? Proboha. Ne, podívej, nestoupá, nestoupá. Chytá se to, no tak, dělej, kotě. Tak ho nemáš, tak pojď, kotě. Dělej. No tak, no tak, jo. Kesa, jo. Bože můj, jo. Dejte mi někdo pivo. Je po všem. Je po všem. Ne, není po všem. Restart záložního počítače. Jdeme na to. Lindo? Dokončíme to. Připrav se na velký rachot. Lituj, Lindo. Přeformuluj. Vypínám tě, Stacy. Jak mohu sloužit, Lindo? Jo, už dosloužila. Lituj, prosím, před... Varování. Závada na zdroji energie. Nebezpečí, blíží se konec. Lituj, prosím, přeformuluj. Jednotka zvaná Linda tě teď vypíná. Přísun energie k hlavnímu systému byl narušen. Palivové články 1 až 4 nefungují. A co takhle 5 až 6? Hlavní počítač vypíná všechny nedůležité funkce. To udělej. Nutná údržba zdroje energie pro hlavní počítač. Co říkáš téhle údržbě? Ahoj, ráda bych se představila. Jmenuji se Stacy. A jsem prototyp NIC-1000 kontrola jaderné elektrárny. Prosím, restartujte primární funkce. To asi těžko. Lindo? Jo? Primární pamětní databáze nefunguje. Prosím, restartuj! Řekni dobrou noc, Stacy. Dobrou noc, Stacy.
V českém znění hráli Jana Čtvrtecká, Josef Jurásek, David Kaloč, Silva Talpová, Zora Besarlová, Kateřina Horáčková, Ivana Milbachová, Erik Pardus, Zdeněk Dvořák, Anděla Čisáriková, Zdeněk Junák, Martin Sláma, Milan Němec a další. České znění připravili překlad a produkce Zlata Částková, dialogy Petr Malý, zvuk Petr Šišovič, výsledný mix Jiří Topol-Novotný, režie Tomáš Sagher. Pro DVD edici vyrobilo G-Studio.